Ahoj, zdravím vás, Guru z Venči, bratrov, jsem dalšího dílu Samba Samba, legendární senegalská legenda, už bych řekl, že legenda, která je teď na prostém prime, ale trápí u extrémní zranění a nedokázal ukázat svůj potenciál celému světu. I když má 89 rating, tak to zatím tak úplně nevypadá. Určitě se pojí na minulé díly, které jsou tady nahoře. Dej like na toto video, dej určitě odběr se zvonečkem, zapni oznámení a není určitě follow Instagram, prav pachm. Nebudeme zdržovat další a jdeme rovnou na to, protože co? Máme tady konec sezony v Barceloně a velkolepý přestup v létě. Pojďme. Borci, máme tady poslední dva zápasy v této sezóně, a to proti Villarrealu a Cádizu. A tabulka momentálně vypadá tak, že jsme na třetím místě Joši a ztrácíme 4 body na Real Madrid. Jakože čistě teoreticky ještě můžeme vyhrát titul. My jsme potřebovali, aby Real Madrid prohrál oba dva zápasy a my jsme oba dva zápasy vyhráli. Což si myslím, že je velmi málo pravděpodobné, Hoši. A jdeme tedy hrát proti Villarrealu, kteří jsou na 5. místě a mají 64 bodů, Hoši. Takže pojďme rovnou na to, borci. Vedeme 1-0 a v 61. minutě jdeme do hry na LKčko, což je naše oblíbená pozice, že na kterou chceme hrát neustále dokola. Takže pojď, Hoši, zambíčko, podívejte na to. Oni mají San Maximina normálně. WTF, oni mají San Maximina. OK, OK, to je docela pro mě velké překvapení. Bratře, Broby, podívej, dej dozadu, výborně, kámo, Pedrinho, bratře, podívej, naznačíš takto, nazdar, Samba, fucking Samba, hoči, hura, 1-0, nazdar. Hej, Villarreal vůbec nevěděl tady na nás, kámo, vůbec nevěděl, levá, pravá, nevěděli, tančíš, čardáš, jo, výborně, Samba, nevadí, bratře, hoši, Samba, kurňa, golman, nevadí, hoši. Pojďme na to, bratře, o hlavičku, je konečná. Oni tam měli aj golmana, hoši, ale je to tady výhra 2-0 po gólu Odegaarda, hoši, a Sambeho 2-0 proti Villarrealu. Teď musíme doufat, že Real Madrid, kámo, před námi ztratil body, hoši, což je naše jediná naděje. Takže tabulka, borci, a podívejte na to. Real Madrid ztratil body, bratře, a mám před sebou stále Atletico Real Madrid, hoši, poslední zápas do konce. A my bychom tady potřebovali, aby ztratilo aj Atletico, aj Real Madrid, aby ztratil, což je, kámo, jakože docela, jako nevím. Real Madrid hraje proti Villarrealu, kteří jsou na 6. místě, a Atletico hraje proti Celta Vigo. A Celta Vigo, hoši, je někde úplně, bratře, na 17. místě, bratře. Tady to nevidím úplně, bratře, nějak nadšeně, ale nikdy nevíte, co se může stát. Prostě musíme jet úplně naplno, hoši, pojďme, jedeme. Takže poslední zápas sezóny proti Cádizu, kteří jsou na 13. místě, hoši, a mají 42 bodů. Pojďme na to, hoši, pojďme je zničit. Vedeme 1-0 a v 57. minutě jdeme do hry na PKčko. Gola dával Davies, hoši, sestavu máme úplně perfektní. Proti nám, hoši, je tam někdo známý, hoši, Atal. Podívejte na to, Atal a Popov, Henderson v bráně, bratře. Hej, pojďme, je tam Thierry Henry, hoši, fejkový, jdeme ničit, pojďme. Takže jo, Samba a jdeme na to, hoši, pojďme. Vedeme 1-0, takže to máme perfektně rozehráté, podívej, kámo, podívej. Samba, zkus to, ty vole, přímo do golmana, nevadí. Tak jo, Samba v lajně, ty jsou jeho, lajny jsou jeho, bratře, kámo, on tam na tělo, výborně, Samba se přes něho dostal, bratře, pojďme, Popov nestíhá, Samba, bratře, zbytečně se z toho vyklíčil, klíčky, vole, nazdar, vole, Ricardo Quaresma, ty vole, Fali si nás podělal jak malého kluka normálně, pěkně. Hej, teď, čajtlička na zadní, golman to vyšťárl nějak. Vidím tě nalevo. Ty vole, tam jsem absolutně nechtěl to poslat. Co to bylo za pas, bratře, 2-0. Já jsem to chtěl poslat na levou lineu a Sambič to takto zakroutil mezi obráncema. Podívej na to, kámo, ta přihrávka, jak tady došla přímo na něho mezi těma hráčema. Neuvěřitelné, hoši, vedeme 2-0, vamo. Konec, ne, dobré, golman chytá, 90. minuta, hoši, pojďme to vyhrát s čistým štítem, poslední zápas, Sambeho v Barceloně, hoši, poslední zápas, pojď na to, bráško, výborně, Samba, vole, ne, tady jsme ztratili, boro, bratře, a je tady konec, výhra 2-0, máme krásnou asistenci, hoši, a teď možná ještě, ale titul nevím, jestli budeme slavit, hoši, protože to se dozvíme až za chvilku. Skončili jsme nakonec na 2. místě, protože Atletico Madrid pouze remizovalo, akorát, že Real Madrid to zvládnul a ten poslední zápas
vyhrál, hoši. Což znamená, že jsme skončili na druhém místě v Barceloně, hoši. To je škoda, kdyby jsme tady vyhráli titul, to by bylo fakt nádherné, fakt nádherné. Další titul pro Sambu Sambeho, bohužel jsme bez titulu, druhé místo. A to za začátku, kámo, jsme byli první úplně, bratře, s brutálním odskokem. A pak se Sambiš zranil na docela 3 měsíce, pak možná ještě další, bráško. Nejlepším střelcem, hoši, soutěže je Mir, který dal za 35 zápasů 28 gólů. Tady mě strašně hřeje na srdíčku jedno jméno. Na třetím místě je, ty vole, Pepi, bratře, Pepi Americano v Atletiku Bilbao. Dal za 35 zápasů 21 gólů, hoši, to je úplná, bratře, fakt jako nádhera. Já tu Pepivu strašně přeju, on je fakt, ty vole, to je kluk. To je kluk, s kterým prostě, kterému to přeješ. Hej, už tehdy v Crystal Palace, jak jsme hráli vedle sebe, tak to on byl prostě talent. Brutálně dával góly, levé, pravé, bratře, bylo mu to jedno. A Samba až na 18. místě a za 18 zápasů má 11 gólů. A to si myslím, že poměr jakože gól na zápas je na velmi dobré úrovni, kámo. Za 18 zápasů 11 gólů, my jsme hráli prakticky polovinu zápasu z celé, kámo, ligy, ani ne, bratře, polovinu, a to jenom díky zraněním, takže tato sezona se pro nás moc nepovedla, ale góly jsme jako nějaké dali. My jsme vystřídali celkem 4 kluby momentálně a ve 4 klubech jsme dokázali získat pouze jeden titul, hoši, jenom jeden titul a jeden pohár, takže nemáme toho teda moc. Máme 89 rating, hoši, tržíno to 229 milionů, 79 gólů a 54 asistenci, jako to není úplně, vole, že by si řekl, že to je druhý Lionel Messi, Pele, Ronaldinho a podobně. No a ve všech soutěžích, hoši, jsme na tom docela dobře. Za 23 zápasů 12 gólů, 5 asistenci, jako a čistá konta 0, vole, co? To ne, to je nějaký bug tady, toto nevadí, bratře. Tak vyhlášen nejlepší tým soutěže, hoši, španělské ligy. Jak to tady vypadá? Pouze jeden hráč, a to Davies, jinak nikdo z Barcelony sám nedostal, a to jsme skončili na druhém místě, hoši. Nejlepší hráči týdne, je tady někdo od nás, hoši? Barcelona, je tady Odegaard, bratře, jo? On tam dával goly, nějakou asistenci v tomto týdnu, tak dobře, bratře. Takže máme tady konec sezóny 2026/2027. Vyhráli jsme, hoši, aspoň Superkopu, takže aspoň jeden takový dílčí úspěch, hoši, v lize druzí, takže táto sezóna byla úspěšná, já bych řekl, že ani úplně nebyla, a hlavně, protože Sambe byl polovinu sezóny zraněný, hoši, jdeme na sezónu 2027/2028, která bude pokračovat. Hoši, v novinkách se ještě dočteme, že Ligu mistrů vyhrálo AC Milan, ale AC Milan to jakože naprosto přeju, a porazili PSG 2-0. Každopádně, pojďme se podívat na Instagram Sambi Sambeho, jak se tam vyvíjí. 15 500 followů, vámo, od minula nová fotka, 2700 lajků, hoši, unbreakable, bratře, přitom má zlomené, vole, palce a ramena každé 2 měsíce, bratře, a dá post, kde dá popisek, hoši, boží, nezlominitelný, normálně, hotovo, hotovo, tady, kámo, komentář, si, vole, od kdy na Instagramu jde odpovídat gifem, bratře. Hala Madrid, co děláte, prdel ze mě normálně. Mourinhoši, Messi jak brečí, ty vole, co toto je za memísky, bratře. Tady Neymar ani neumí fotit, nebo co, selfiečka tady dává s Messim. Hej, to je nějaká narážka, že Samba nemá Ballon d'Or, nebo co, jako. Tady Karim Benzema, broj, co tu skáče, vyskal Barca konečně. Tady, kámo, jak Real Madrid slaví titul, bratře, Ligy mistrů. Pep Guardiola se na nás těší, výborně. Messi opět brečí, Lewandowski má hat-trick, bratře. Tady tancující Dogo, bráško, před vlajkou Brazílie. Jak to mám chápat, tyto gify? To je útok na Sambu Sambeho, na jeho osobnost. Hoši, tady už oznámení velkolepého přestupu, kdy Samba Sambe přestupuje za 310 milionů do Manchesteru City, hoši, do největšího klubu anglických, britských ostrovů, hoši. To si zapamatujte, to je největší a nejstarší klub britských ostrovů, který má největší, hoši, největší fotbalové dědictví ze všech anglických týmů, z Manchesteru City. To prostě úplně sála, ta fotbalovost, ta Anglie a ta historie toho klubu, hoši, a za Manchester City budeme dobývat všechny, hoši. Manchester je modrý! Tady Borec si dává kebab s Iranem, bratře, vámo, nádhera, nádhera. Kebab s Iranem po trenálu, sůra, bratře, kebab Irana, nemáš ho načnutý, tak co mě tady, bratře, co tady na mě hraješ, haba džuru normálně, ty ho nemáš načnutý, ten Iran. Po golíku jedině kebab s Iranem, vámo, bratře, vámo, stylovka foto, velká stylovka, bráško. Je to tady, hoši, Samba jde do nového působiště, do Manchesteru City, kde podepsal smlouvu ještě na jaro, hoši, a Pep Guardiola už čeká. Podívejte na ty hlavy plešaté, hoši, Samba Sambe je tady.
úplně bebe, jak je šťastný normálně, ty vole. Ten v životě nebyl tak šťastný, jak je teď normálně. Hej, je to Samba Sambe, vole. Samba Sambe, dresy, vole. Je to. To je Sambič, vole. A Pep Guardiola, ty vole. Samba a Pep, kamo, to je dvojice, bratře. Teď to začne s Haalandem fungovat. Tak jo, setkej se s bývalými spoluhráči z Barcelony, okej, setkáme, hoši, pojďme. Samba Sambe je v Manchesteru City, hoši. Každopádně, jak vypadá jejich tým? Kdo jsou naši spoluhráči, borci? Pojďme se pojat, hoši. Erling Haaland, jeden z nejlepších na světě. Hoši, pokračujeme dál, kámo. Phil fucking Foden, 92. Ederson, 91. Frankie de Jong, 91, bratře. Hej, Bellingham, 91. Vem si, že máš zálohu Frankie de Jong s Bellinghamem, kteří mají oba dva 91 rating, hoši. Pak Militao, Sambe, Rodri, bratře, všichni máme 89. Jdeme dál, bratře, toto je úplně přepalný manšaft, kámo. Ousmane, Dembele, bratře, 86 rating, Philips, bráško. No a tady už to jde docela dolů, ale Van Bissaka tady je grilli, jenom 84, a on má už 31 let, OK, bratře. OK. Jako máme tady vysoké, a kajky tam je, máme tady vysoké ratingy, ale nepřijde mi úplně, že ten kádr je nějak extrémně popravdu široký. Je takový akorát, bych to nazval, možná méně než akorát. Luis Alberto 81, ale mám před sebou celé přestupové období, tak třeba někoho koupí. Dorazil nový hráč, hoši, a kdo došel, kámo? De Jong, OK, De Jonga, to však to už jsme přivítali, bratře. Tyjo, z Barcelony De Jongo, hoši, rovnou dvě posily koupili z Barci, tož to nádhera, že jo? Pojďme na to, kádru týmu Manchester City má novou posilu. Samba Sambe v kvádru. Mount, kámo, se ukázal fanouškům týmovce Barcelona, takže Barcelona koupila náhradu, bratře. No, to není úplně náhrada za 114 milionů eur, bratře. Takže jo, máme tady první zápas přátelá, hoši, proti Bayernu Mnichov. Má sestava, ale vypadá pěkně, kámo. Ta Ačková sestava vypadá fakt pěkně. Až na ty krajní beky, bratře. To je Eločkový rejs, 82 rating. A Tomiasu napravo 85, to je takové všelijaké, ale jinak zbytek týmu úplně, bratře, na totálně high-end levelu, každopádně. Sice v těch přátelácích hrajeme základ, ale já tady dám rychlou simulaci, ať se zbytečně nezdržujeme. Takže proti Bayernu, kámo, Haaland dostal redku, vole, a proti Bayernu jsme prohráli 2-1, vamo. Pak tady máme přátelák proti Wolves, hoši, a podívej, hraje Delap místo Haalanda, vole, aby ten Haaland neodešel, a to je celkově béčková sestava. Mají tam někoho známého, Guendouzi, bratře, fejkový chulit, Šutalo, Orbán, no nazar, aj Nouri, OK, Lunin v bráně, pojďme zase přejet, hoši, jedeme. Prohra 3-2, hej, co to máme za tým, ale dali jsme gól, hoši, dali jsme aspoň jeden gól, ale co to máme za tým, ty vole, kámo, tak hráli jsme s Bčkem, že jo, čert to uhoď. A máme tady potom další zápas našeho přátelského turnaje, píska nám Zizi, mají na hrotu Nunez a na LKčku Fatiho, zajímavý tým je čekám u Liverpoolu a mně se zdá, že ten Liverpool byl docela vysoko minulou sezónu. OK, pojďme na to, hoši. Jdeme zničit Liverpool, hoši, tady v přáteláku. A remíza 1-1, ale dali jsme gol, takže za mě úplně v pohodě. Držení míče 58%, pohoda. Hoši, a máme novou posilu v Manchester City. Nějaký Renato Correa za 105 milionů eur přestoupil z Liverpoolu. 21 letý střední obránce, hoši. A máme ho tady, kámo, to je Renato Correa, mu je 21 let, hoši. A má 87 rating, bráško, tak to je fakt jako solidní nákup, to jako musím uznat. Hej, podívejte, kolik tady toho na Manchester City, hoši, jako nachystal. Zahraj si v televizní kampani klubového sponzora, sponzorované focení. Zahraj si v dokumentárním seriáři o hráči Manchester City, videj autobiografii, zúčastní se debaty Q&A, bráško. Porci, a je to tady první zápas v novém klubu v Manchester City, v Premier League, hoši, v anglické lize a hned derby proti Manchester United. Mají na hrotu Alvareze, který mimochodem vyhrál. On vyhrál nejlepšího hráče Ligy mistrů nebo něco takového, bratře, takže ten Alvarez je úplně přepálený. Mají tam stále Sancha a Antonyho. Tam je Viera, Kessi, Valverde, hej, velmi zajímavý tým, hoši, v bráně Pickford, Hakimi, ale my co, my jdeme s totálním Ačkem, hoši. Pojďme zničit, hoši, jdeme na to hrát jako Samba Sambe. Hrajeme na tomto velkém a známe svatostánku Manchester United, hoši. A jdeme na to, podívejte, stadion je připraven, budeme hrát v nepřátelském prostředí, hoši. Stadion vyprodán, první šlágr kola, hoši. Manchester United proti Manchester City, hoši. Podívejte na to, tribuny vyprodané, pojďme na to, Samba Sambe, to ale vládne. Máme. Je bratře. A Sancho, bratře, jak je agresivní. A fauly, dobré. Musíme se, kámo, v prvním zápase ligy ukázat. Hoši, podívejte, bratře, oni nám dávají toto kopnout, jo. Tady bude totální moře vplavba, kámo, jako největšího kalibru, pojď na to, Samba Sambe, střílí na bránu, pojď!
Ten zaplaval dobře! Pěkně. Dej mi to do běhu, výborně, kámo, samba, sambe. Ve středu, kámo, je Haaland. Ve středu je Haaland, dám to na Haalanda, výborně. Nedám, bratře, ta obrana brání dobře. A dej mi to do běhu, bratře, a pojďme, teď to zvládnem, kámo. Erling Haaland ve středu, teď už to projde, ta přihrávka. OK, takže zase neprošla, bratře, zase úplně na hovno. Pěkný pas, bratře, za obranu, máme, máme, nemáme. Dobré, golman chytá. Po 44. minuta, bratře, golman, bratře, krásné odkopy tady hoď, výborně krásné odkopy a je tady Joši. Poločas, stav utkání proti Manchester United 0-0. Tak jdeme na druhý poločas, Joši. Pep Guardiola nás včatně trošku seřval a teď jdeme na to, pojďme. Pěkný pas, bratře, offside jsem hlídal, offside jsem hlídal. Pojď, bráško, pojď, Haaland, Haaland, bum, bratře, to je rychlý, Shinkansen. Joši, ale pojďme, United nás nemůže porazit, Joši, nemůže Valverde. A je to tam, hoši, prohráváme 1-0 po gólu Fedeho Valverde. Je to Fede Valverde? Ano, je to, hoši, je to Fede Valverde. Prohráváme 1-0, hoši, a oni tam ještě ten Haga, hoši, a pojde ten Haga, jak je vycepoval normálně. Ej, tady byla chyba, tady byl skus, který bohužel nevyšel od naší obrany a tak to dopadlo. Nevadí, hoši, jdeme. Výborně, samba, sambe, samba, sambe, teď nebo nikdy, kámo, samba, fucking sambe, samba, sambe, samba, sambe, jo, je to tam, borci, zapíše se do dějin, zapíše, hurra, samba, sambe, 1-1 proti Manchester United. Důležitý gol, hoši, strašně důležitý, podívejte, tady se obrana úplně rozestoupila, on sambi, že totiž brutálně rychlý a má velmi výborné zrychlení. 99 kontrola míče nebo kolik ty 101 tam jsme kdysi měli aj, že? Nálera, kámo, nálera, napřední, bum, nazar, jedeme. Fabio Vieira, nemůže ten tam nechávat tolik prostoru, Fabio Vieira, bratře. Hej, ale ta obrana, co ten kraj, bračku? Co to je jako João Félix a Gou, protože jako nemůžete nechat tak volného? Jak je toto možné? Prohráváme 2-1 opět. Pojď, Sambe, výborné, bratře, to bylo nádherné. Neznáš bratra, já vím, bratře, ve středu je Grealish někde. A tam názadní je Haaland, ale tam to nedošlo, Bastoni, bratře. A on pískne konec. Takže zápas jsme nakonec proti United prohráli 2-1, hoši. Podívejte na to, máme největší rating z celého našeho týmu. Haaland má 6,4, vole, to je veliký flop přerostený, ty vole. Hvězdný samba sambe září, no však hvězdný, že jo. To byla pěkná fotka, ale jak zářil, bratře, měl tam jednu střelu, dal 101 gol, bratře, a se nic neprohráli, tož jako nevím, co to bylo za záření, ale dobře. Hráči, kteří si v roce 2027 podmaní střed hřiště, Rice z Liverpoolu, Kimmich, Barella a Pedri, no tak to jsem nečekal, hoši. Dorazil nový hráč, hoši, a novým hráčem je Mazrui, bratře, Mazrui, bráško, OK, jaký má rating? Hoši, Mazrui je POčko, které má 86 rating, takový kamo Hakimi z Vyše by ho nazval, Hakimi z Vyše ve 29 letech, ale pěkné, to je hodně pěkné, bratře, protože ty kraje nemáme úplně na výborné, jakože na nějaké extrémně dobré úrovni, takže ten týmeček jako pěkně ho tady jako dokoupil pan Pep. No nic, máme tady další zápas. Tentokrát proti Evertonu, kteří se plácají s pětičlenou obranou a Werner na hrotu. Hoši, víte, jak hraje Werner? On jenom sprintuje a potom vystřelí. On nic nedělá, kámo, on jenom drží sprint a sprintuje rovně, hoši. Formace 5-4-1, hoši, a na hrotu Werner. Jako, já si to ani jinak jako představit neumím, takže co? Máme totálně jáčko hrát jako samba sambe, jdeme vničit Everton. Boje už dojeli k nám, boje už dojeli k nám. Varnet Omari, první dojem, bratře. Ten se tváří, jak kdyby byl MMA zápasník, bráško, ale není. Manchester City versus Everton. Hrajeme doma, první utkání této sezóny doma. Pojď, sedláci z Evertonu, bratře. Sedláci z Evertonu. Sedláci z Evertonu. Já, nevadí, nevadí. Pěkně Haaland. A pojď, není v bráně. Já, to měl být padáček za golmana. Pojď, pojď. Golman vyšel, musí hlavičkovat, hej, tam jste od nás, výborně, bratře, výborně, samba, samba, znova, to má padat, bratře, sambičko, to má padat, ty to střeli za golmana. Tam pod sebe, výborně, Bellingham, kamo, Bellingham, Bellingham, nestrak to, dej to tady, výborně, samba, samba, bum, bratře, je to tam, 1-0, samba, samba, pojď na to, hurá, hoši, na Bapeho, slava, hoši, na Bapeho, podívej, bratře, propálil, hoši, razanci golmana. Ten si na to šáhl, ale nedokázal to zmírnit, nedokázal. Takže oborci, máme tady poločas, vedeme 1-0 po gólu Sambi, Sambeho za mě naprosto perfektní, jdeme dál, pojďme. Jdeme hoši, Samba, Sambe, podívej kámo, zamotá. Ou, ten si ho dobře pohlídal, ten obránce. Nevadí, tady si zbíhají další liney. Vy to akorát neumíte vyřešit, paráda hoši. Myslel, že tady je na této úrovni si dokážeme nahrát. Werner, sprinter, bratře, atlet, vole. Běž, Haalande, a to je gól. To je gól! Hej, ale jako opřel se do toho pěkně.
myslíš? Samba sambe, nazdar. Kámo, nazdar, vole. Nazdar, bratře. Snažil jsem se, aby Haaland dal góla, kámo. Snažil jsem se, aby Haaland dal góla, vole. Nedokáže to, nedokáže to. Samba to dokáže. 2-0. 2-0 v Manchesteru City, hoši. V Manchesteru svítí modré světla, hoši. Modré světla, ne červené. Jak bordelu. Ten golman nevěděl, čí je, bratře, podívej na to. Ten golman nevěděl, čí je. Dej mi to, Haalande. Výborně, bratře, on to viděl. Výborně, a teď Samba, Sambe a nikdo, bratře. Samba, udrž to. Ne, přímák, ale dobré. To je gol, bratře, podívejte, gol jak vyšitý. Bum! Já to měl být ale výš. A je tady hoši konec proti Evertonu, výhra 2-0 po dvou gólech. Sambi Sambeho. Jedeme. Tým Manchester City vyhrál na celkem Everton. Dva góly střelil Sambem. Hoši, my jsme rozstřílená kanonáda. V tabulce to vypadalo tak, že jsme na 8. místě. Teď budeme hrát proti Bournemouthu, kteří jsou na 16. mají pouze jeden jediný bod. Gravenberg přestoupil do Tottenhamu. To je pro Tottenham docela dobrá posila za mě. Manchester City hoši má zájem o Guardiola a Bastoniho, takže chcou posílit ještě víc tu obranu. Pep Guardiola ví, co chce, OK? Neviděl jsem to jenom já, vidí to i sám náš velký trenér Pep. Další zápas Premier League. Bournemouth versus Manchester City. Hrajeme venku. Tak jdeme, už nenecháme se rozhodit skandujícíma fanouškama a jdem. Kámo, Tavernier, Korea, hoši, jiná, na čo, bratře? Bývalý hráč Manchesteru City nás chce zlomit. Výborně. A pojď, Sambič, krásně to pustila, pojďme. Samba fucking Sambe, hoši. Toto je jeho. Samba. Hej, ty nejsi normální. Proč to střílíš přímo do golmana, do neta, což je zkušený golman? Haaland nám sklepne. Hoši, dej dopředu. Teď mi to sklepni. Hoši. Výborně. Já se o to postarám. Výborně. A tam je Haaland. A běž, kámo. Haalandinho, ty vole, tak ale máš, ty vole, 99 rychlost. Máme. Vezmu to na sebe. Jo, docela pěkná, jako to kdyby letěl na bránu, tak golman by měl problém. No nic, je tady poločas a proti Bournemouthu, bratři, kteří jsou na cestu, bráně, už oni budou na cestu tuto sezonu, já vám to říkám. Výborně, Samba, Sambe, vidím tě, Haalande, vidím tě. Krásný pas, ty vole, to nebylo offside, Haalande, ty musíš dát gól a dál, hoši. Vedeme 1-0 po gólu Erlinga Haalanda. Samé tam dělal kamo wave na Daniela Sturridgeho slavu. Hej, pěkný pas, bratře. Pěkný pas a hlavně od Haalanda. Nádherný náběh a totální bombu tam dal. Samba, Sambe, dáš tady. Yes, bratře. Opět Erling Haaland. Dej to pod sebe. Výborně. Levačka Sambi. Bráško, to nemůže letět doprostřed. Pěkné. Nádherné kombinace. Tyjo, a to byl offside, další, ale to bylo nádherné toto. Výborně, Samba, Sambe, dozadu, technika, no tak tisíc hoťový, Sambičko, vole. Ještě jsme dali tu asistenci, protože tento zápas úplně Sambičko nebyl in form. No, máme tady výhru, v tabulce jsme na 6. místě, což znamená, že máme sdílený počet bodů jako další 3 celky a první je Arsenal, který nemá ani jednu prohru. Každopádně příští zápas bude proti Bristol City. 16. místo, 1 bod. Hoši, ale my máme 4 dovednostní body, tak pojďme na to. Hoši, takže Arsenal tady jeden do faleš a předvídání a zároveň se tady boostl, se mě zdá, voleje, na čem si zakončování. Jo, zakončování a voleje jsem ještě boostnul, takže nějaký menší boost rating nám to neovlivní a máme stále 90, hoši, dalo nám to 90 rating, borci, takže máme nyní 90 hodnocení. Pep Guardiola to zvládli, já absolutně nechápu, kolik měli na přestupy, oni museli mít třeba tak 800-900 milionů eur na přestupy, protože oni koupili ještě Bastoniho za 136 milionů eur, hoši. Pep Guardiola koupil dalšího obránce, takže kámo, OK. Bastoni, hoši, má 90 rating. Kámo, jako tak to už je. My máme fakt teď 4 totálně přepalené obránce, jako. Máme tady tedy zápas proti Bristolu, kteří jsou někde úplně na konci, mají jeden bod, ty vole, ze celé, kámo, zatím začátku sezóny. My máme totální háčko tam poskladané, však my musíme totálně přejet, ne, bratři, však tam nemají nikoho známého, ani pojďme na ně. Nakonec jsme tento zápas proti Bristolu vyhráli 1-0, gola dával Haaland. Perfektní. Borci, je tady nejvíc zajímavá věc. My nehrajeme Ligu mistrů, hoši, protože minulý rok se Manchester City umístil až někde, bratře, na nějakém horším místě. My totiž hrajeme tuto sezónu Evropskou ligu, hoši. Manchester City bude hrát Evropskou ligu, bratře. My máme průměr toho týmu 90 rating reálně. A máme proti sobě, kámo, Antwerpy, LASK
a Kartagéňa, bratře. Hej, já nemám slovo, bratře, hej, kámo, to je pro ně. Toto musíme převálcovat se zavřenýma očima normálně. Jestli tu Evropskou ligu nevyhrajeme, tak je tady něco velmi špatně. Každopádně máme tady první zápas Evropské ligy proti Antwerpa, moši. Tak jdem nad něm, bratře. To musí být přejezd, totální, kášku, ale jako totální. Oni mají Alexe Krále, no vítaj, bratře. No nazdar, Alexi. OK. Takže jdeme na to, že toto musí být totální, ale totální už jako zverimex, jakože fakt jako zverimex, ty vole. Že se tady asi budu jenom ozývat, kámo, pískoty, bratře, smutných hráčů Antwerp, tady jako nic jiného nejde. Kde je Haaland, kámo? Nevím, ani neprošlo to. Tady nějaký Scott Junior hoží, ale to tady nemůže vůbec procházet, jako. Haaland sklepne a pojďme, Lajny. Výborně, kámo, brousíme lajničky, bratře, šňupáme lajny, teda co, kámo, samba, fucking sambe, výborně, samba, sambe, hej, Haalande. To bylo pěkné, bratře, ale proč to vracel ten balón? Já jsem čekal, že to vystřelí ten Haaland. Chill, Frankie de Jong, rozmyslí to, však v klidu. Výborně. Ano, technika? Jako pěkně to tam šlo za hráčem, nevadí, pojďme. Výborně, a pojďme, kámo, samba, sambe, výborně. Samba, sambe, výborně, samba, sambe, samba, sambe, samba, sambe, výborně, dáš tady krásně, bratře. Vrať mi to výborně, Foden, bratře. Bum, je to tam, oči. Hurra, samba, sambe, 1-0. Hurra, kalnička na všecky. Je to tam, oči. Museli jsme vzít koně do vlastních otěží a Manchester City řídit. Prostě my, samba, sambe, teď řídil Manchester City, kámo. Podívej, krásně, perfektně. Ne. Hoši, oni dali na 1-1, vole, my jsme to ani prakticky neviděli. Hej, co za obrana dělala, kámo, máme obranu, bratře, za 500 000 000 eur, bratře, reálně. Máme fakt obranu za 500 000 000 eur. A jako, co toto je, kámo? Co toto, ty vole, reálně je, kámo? Země koule, jes, bratře, jedeme, sampe! Nazdar, bratře, přes země koule, první hráč v historii, který přes země koule obehrál soupeře, já. Nevadí, to bylo pěkné, kdyby to bylo zakončeno jako gólem. Ne! My tečeme 2-1 proti Antwerpám! Antwerpy nás došli vykrát normálně. Oni vykradli Manchester City. Pěkně převzal. A zkus to sambe, je to na tobě. Žebno! Haalande, ty... Pum! Ty vole, co tam létá za ptáčka v bráně? Pěkně, sami už ale nemůže, ale se ty dal pravdu, kámo, tam ve středu výborně. A teď to pravdě Frankie de Jong to nedává. My jsme to prohráli proti Antwerpám doma. My jdeme Evropskou ligu. Máme proti sobě Antwerpy, bratře, to není na mapě ani. Je, bratře, já vím, Antwerpy jsou velké město. Kámo, ale jak to? Jak jsme to nemohli vyhrát, bratře? Podceněné, vole, podceněné. Pep Guardiola už je starý, vole, už by to měla změnit působiště reálně, OK? Snažili jsme se, jak jsme smohli, bohužel prohra 2-1. Sambe se střelecky prosadil, tým Antwerpy porazil celý Manchester City 2-1, kámo, no. Takhle, k čemu nám to bylo? Haaland, jistota týmu Manchester City, no, lamo. Máme tady zápas proti Fulhamu, kteří mají 6 bodů a jsou na 12. místě. Mají Gabriela Jesuse na hrotu, takže OK, se Senyon tam hraje Luis Felipe. Nazdar, bratře. Fulham by se měli totálně přejet. A není tomu tak. Sambe neproměnil penaltu, hoši. A prohráli jsme 1-0. A to Fulham hrá o 20. minuty pouze v 10, bratře. Co to je? My prohráváme zápas vedle zápasu, bratře. Teď tady máme zápas Carabao Cupu proti Evertonu, hoši. Vedeme 2-0 a jdeme v 60. minutě do hry, tak pojďme na to. Hrát jako samba sambe v 60. minutě a hrajeme teď hrota. Podej to výborně, sambičko, toto musí být ale gol už. Toto musí být gol, přesně tak. Je to tam, není, bratře, ten Nýbl chytá úplně všecko, jak létá. Toto je krásná kombinace, krásná, nádherná. Ne, ale ten Nýbl, bratře, ten si prostě řekl, že samba mu dneska nedá góla, kámo, nedá. Tak, máme tady konec, nějak jsme ten zápas neovlivnili, vyhráli jsme ale 2-0, takže pohoda, paráda. Hoši, v tabulce jsme momentálně na 6. místě, máme 9 bodů. Z 5 zápasů 3 výhry, 2 prohry, to není vůbec pěkná bilance. A ještě k tomu, kámo, my jsme za 5 zápasů střelili 5 gólů a obdrželi 3, kámo, co to reálně je, ty vole, za skóre. První, kámo, je Chelsea, 13-6, kámo, druhý je Brighton, třetí Vezem, kde jsme? No každopádně, ten nás čeká zápas proti Wolves, kteří jsou 14, mají 5 bodů. Sestavička naprosto háčková, jdeme je zničit, pojďme, hoši, zvládneme Wolves zničit, to si píšte, že zvládneme, hoši, prohra 4-3. Sice sambičko tady dal jeden gól, 2 góly, hoši, sambe dal 2 góly, ale prohráli jsme opět 4-3, kámo, co to je, vole, proč nás tolik poráží ten Guardiola?
Guardiola se úplně zbláznil, ne? Pep Guardiola velkým zklamáním, bratře, hej, tak sám by se nějak špatně tady rozpovídal, bratře. Každopádně, hoši, čeká na zápas proti Kartagéně, hoši. V evropské lize. Když se pojďme na tabulku, jsme na posledním místě, máme 0 bodů, hoši, takže tento zápas my jsme z teoretického hlediska, pokud chceme postoupit dál, měli zvládnout v evropské lize. Hej, hoši, kámo, kde to není na mapě, bratře? Opět, jsme u toho, že ten tým, ten klub není na mapě. Tak pojďme na to, hoši, hrajeme základ, krásné PKčko, hoši, sestavička, no je tam Tavares a MBT, ty vole, a Fresneda, bratře, v obraně, a Trafford, bratře, v bráně. Hej, proč dáváte na takto důležitý zápas, vole, takovou tu obranu, bráško? Ale i když ta obrana stejně má větší rating než určitě oni, jdeme na to, hoši, pojďme je zničit, pojďme. Fresneda, bratře, dají tady, výborně, kámo. Samba, sambe, výborně, sekačky, hej, fauly tady měly být. No jasně, přímáček. Toto musí být gól, sambiču, pojď na to, samba, sambe, je tam forci, 1-0. Samba, sambe, přímáku, váno, nazdar. Nádherný gól, kámo. To jsou góly, na které si každý bude pamatovat, že podívej na to. Jak to zapadlo, ve Farulu Konstanta jsme na tréninkách trénovali hoši přímáky a podívejte, jak se nám to teď podařilo krásně zakroutit. Kdyby tam byl lepší golman, tak to gol není, to jako nalijme si čistého vína. Pojď kámo, Haaland, tam je Haaland, tam si nabíjá Haaland, až to na Haalanda, výborně bratře. Haaland sklepne pro nás, výborně, Haaland je výborný sklepávač, bratře, a dorážka. Zorášky nic nebude, nevadí. To tady jako, ale nemůže být takový prostor, já vím, že tam máme béčkovou obranu, ale i tak, bratře, toto je nelidský, brácho. Já nemám k tomu komentář, 1-1. Já pojď sambičko, pojď bratře, máš to na kopačkách. Sekni levačka zadní, ty vole, nazdar. Sambičko, ty jsi legenda, jak to seknul, bratře. Důležitý gol, hodně důležitý gol, ty vole, tady proti nějaké Kartagéni normálně. Pěkně tady sekl, obránce nechal úplně. Pěkně, golman nestihl vyskočit, výborně, jedeme. Tak jo, máme poločas, jedeme 2-1, výborně, jedeme na druhý, pojďme. Dneska je tady úplně volný. Kámo, já nemám slov jako k tomu. Vy ho tam necháte vystřelit takovou tu střelu, vole. Miliarda, vole, kámo, sekund na přípravu, bratře. Vůbec to nenapadáte. Golman v té bráně, vole, trvá mu rok, než si lehne. Podívej, oni se rozestupí. Hej, proč hrajem takový důležitý zápas takovou tu obranou? Ne, Jensen opět si tady dělá, co chce, kámo. On bosuje naši obranu normálně. Podívej na to, bráško, to bude 3-0. Je to tam, kámo. Třetí gól, hoši. Třetí gól pro ně. Proto Kartagenu třetí gol reálně, 3-2. Hej, co se stalo, kámo, nemůžeš být sám bezraněný, vole, ne, já se nenechám vystřídat, kámo, tento zápas prostě vyhrajeme a hotovo. Haaland, pojď, bum, Haaland, bum, střílejte, vole. Víš, kámo, musíš, Frankie de Jong, jo. 3-3, hoši, 86. A je tady hoši konec, takže zápas proti Kartagéni nakonec dopadl 3-3, což absolutně nechápu. Máme dobrý bod ve evropské lize, hoši. Tady je takzvaný Manchester válec, kámo. Válec z Manchesteru normálně bych to nazval. Hoši, jsme zranění na 4 týdny. Přesně na měsíc máme zranění. Hoši, jenom tak, abyste věděli, takže bájný Manchester City, nejlepší klub, kámo, na britský ostrov, je 9. v tabulce, kámo, po 6 zápasech. Evropské lize jsme v tabulce na krásném 4. místě s 1 bodem, bratře. 4 góly vstřeleny, 5 održených, guamo. Doufám, že se vám tato epizodka líbila, dej určitě like a dej určitě odběr a budu se tím příště, protože sám bych, vole, já nevím, kámo, musí to lepí na paty normálně, to není možné. Ahoj, hoši, čau.